mohl všechno vyřešit Řezník, ale nevyřešil a tak přichází střílený míč. Hodně nebezpečný, ta pravá strana zatím funguje. Tentokrát byl v roli hasiče Hudník. Výtečná bojovnost. A Stoch okamžitě jednal, dobrý první kontakt a pak utažený center na malé vápno. A opět tam byl připravený Sikora na zakončení. Co vymyslí dvojice Stoch Sikora. Konec klasický centr, velmi dobře zamířený a je to gól! Že by Michel Gade. To bylo kdokoliv, od koho se nakonec ten míč odrazil, tak tam slávisté byli ve výborném náběhu. Těch variant bylo několik. Plzeň teprve po druhé v letošní sezóně dostává gól ze standardní situace. Velmi silná zbraň, tedy defenziva při bránění, standardek teď pohořila, ten náběh dvou hráčů byl skvělý. Dost možná se to odrazilo od Řezníka. Každopádně Ngaré tam šel výtečně. V hlavičce se dostal Tetzel a pak tam došlo k teči. Tak tady bychom to měli vidět lépe. Řezník uklízel. Já bych také řekl, že Řezník. Každopádně dvě věci. Za prvé dokonale kopnutý míč.